minulém videu jsme si ukazovali některé ostravské bizáky a stodolní, na které právě stojíme, byla jedním z nich. Ona ta ulice trošku zaspala dobu, ale my vám dnešním videu ukážeme bar, který naopak s dobou jde a který je podle nás strašně cool. Ten bar se jmenuje Pontis a není úplně tak přímo na stodolní, ale v o ulici vedle naproti Sádrovému ježku, takže ho určitě snadno najdete. Ono vlastně vždycky bylo normální, že ty bary na stodolní byly nejenom přímo na té ulici, ale i v těch ulicích přiléhajících přímo ke stodolní. Co je na baru Pontis sympatické, je, že majitel barman má skoro 10 let zkušeností zpoza baru v Londýně a snažil se duch londýnských barů přenést právě do Ostravy. Pontis je klasický koktejl bar, takže si tam dáte spoustu drinků, spoustu jeho signature drinků, ale taky výborné tapas. Tak už se pojďme podívat na to, jak to tam skutečně vypadá. Ze stodolní se dejte první ulicí doprava, dojděte až na konec a na rohu tam už je bar Pontis. Dostat se k němu můžete i přímo z ulice Nádražní. Bar Pontis je trošku schovaný. On je sice tady, ale vstup je za rohem. Protože má majitel tolik zkušeností s drinky z Londýna, udělá vám twisty na nejlepší drinky podle jeho vlastního receptu. Nám chutnaly zejména dva drinky, a to gochujang, který je na bázi tequily a má na sklenici sůl a chili, takže to má opravdu kick. Je to ještě s grepovým džusem, sladoučké a zároveň ta kombinace, ten balans těch chutí výborné. Druhý drink byl yuzu s bezovým květem, což je variace na whisky sour. Oba tyto drinky nám chutnaly tak, že jsme si je museli dát dvakrát. No a protože to je Asian Fusion Bar, tak spousta drinků bude mít v sobě ovoce, s kterým jste se možná vůbec nesetkali, anebo ano, pokud jste třeba cestovali po Ázii. Pontis ale není jenom o drincích, dát si určitě musíte i tapas. Ten výběr je široký, je jich v nabídce asi 20. My jsme si dali třeba baby chobotničky s limetkovo chili omáčkou, která byla tak skvělá, že jsme si ji chtěli přiobjednat a dát si ji úplně ke všemu. Chutnali nám taky nakládané okurky v tempuře. No a mě ještě ty hovězí špízy s fatfet omáčkou, doufám, že to vyslovím správně, ty byly měkoučké, šťavnaté, medium, mňam. No a naše čtvrté tapas byly grilované krevety. V Pontisu jsem byl podruhé a podruhé se mi to líbilo fakt hodně. Bavil nás i soundtrack, který byl z nultých let, rap R&B. My jsme si všichni zatrsali, moje generace i Kačina generace. Interiér je tam fakt příjemný, všimli jsme si od minula už nějakých změn a majitel slíbil, že ho dál bude vylepšovat. Pontisu nás to bavilo. Podle mě je to podnik, o kterém většina ostraváků neví, protože otevřel teprve nedávno a je to chyba. Nám tam chutnalo tak, že si myslím, že by každý, kdo má rád gastro a dobré drinky, měl Pontis vyzkoušet. My jsme moc rádi, že v Ostravě takové bary vznikají a budeme se tam určitě vracet a doufáme, že i vy s námi. Díky, že jste se dívali, nechte nám pod videem komentář, který ostravský bar máte nejradši vy a jestli už jste v Pontisu byli, jak se vám tam líbilo. Uvidíme se zase u dalšího videa. Čau.